Předně bych chtěl říct, že jsem velice rád, že nakonec jsme tohle utkání vyhráli, že se můžeme rozloučit v pozitivnější atmosféře, než kdyby to dopadlo jakýmkoliv jiným výsledkem. Ačkoliv první poločas se mi absolutně nelíbil, bylo to na moje gusto moc po malém tempu, skoro až pochodovém, a Bohemka, která bez té tíhy boje o záchranu, protože ten už byl vyloženě teoretický, tak hrála uvolněně a sympatickým dojmem působila a dokázala nás docela jednoduchými kombinacemi přehrávat. Takže jsme si museli trošku to ujasnit o poločase a jsem i zvýšeným hlasem a jsem rád, že se to pak nakonec podařilo a ten zápas jsme vyhráli, protože jsme byli o něco důraznější v pokutovém území než soupeř z Bohemky. Zbyňku, závěrečný zápas s Bohemkou, vyhráli jste 3-1, jak by se utkání zhodnotil? Tak asi každý viděl, že začátek nebo respektive první poločas nám vůbec nevyšel. Jsme si asi mysleli, že Bohemku porazíme tak, jak hráli z Hradce, ale a možná jsme měli trošku v podvědomí, že už nám respektive nebo tak v úzovkách o nic nejde, ale ten první poločas se dá říct, že jsme neodchodili, ale hráli na půl plynu a Bohemka hrála docela dobře na to, že padla do druhé ligy, tak se nevzala, hrála důstojnou partii a to nás trošku zaskočilo, ale v druhém poločase už jsme se trošku zvedli a dali jsme i branky a myslím, že jsme zaslouženě vyhráli. Který z těch tvých dvou gólů byl těžší? Tak těžší asi ten druhý, ale naštěstí to dobře vyšlo a já jsem rád za oba dva a jsem rád, že jsme zase vyhráli doma a ten závěr sezóny se nám povedl a aspoň jsme divákům dali na rozloučené vítězství. Kdo nespočítal si, jak dlouho se byl na hřišti, než si rozhodnul utkání? Nespočítal, řekl bych tak minutu možná, no, jako víc asi ne, dva doteky s míčem, ale já to většinou takhle mám, já fakt jsem na hřišti a třeba první dotek s míčem dávám gól, takže pro mě to ani jako není nic novýho. No. Co ti říkal trenér Pouska, než jsi šel na hřiště? No, řekl mi právě, že tam jdu, že to jdu rozhodnout, no, ne, a řekl mi hlavně, ať se nestane, že ještě dostaneme gól my, řekl mi, jdeš tam rozhodnit to, ono se to 2 minuty stalo, no, takže hodně učil skvělej tak, no. A co spoluhráči po gólu a v šatně? No tak samozřejmě teďkom všichni gratulovali, byli samozřejmě rádi, no, protože samozřejmě jsme vyhráli, když si nemyslím, ten výkon byl úplně ideální, ale prostě dali jsme góly a vyhráli jsme dneska. No. Byl se podívat táta na zápase? To já nevím, to fakt nevím, jestli byl, řekl bych, že asi ne zrovna dneska, že zrovna dneska nebyl. Jak jsi užil děkovačku? Tak děkovačka s fanoušky je samozřejmě vždycky jako skvělá, no, oni vždycky vytvořili skvělou atmosféru a dneska jsme odměnili tím, že jsme samozřejmě dali dresy, na každýho samozřejmě se nedostane, ale chceme jim jako poděkovat za tu sezónu, že nás vlastně podporovali a doufáme, že v další sezóně to bude lepší a